No, v tom je právě ten problém, protože v těchto tématech tu vodu nevidíme, ale samozřejmě je to možná ještě více zásadnější problém, než je plyn, než je ropa. Když se na to podíváme z hlediska postavení naší republiky, tak samozřejmě, že tato aktuální témata od 24. února se řeší se velmi intenzivně a ne na vše lze najít to řešení velmi rychle, ale dá se říct, že víceméně je to otázka toho, odkud, jaké množství a co budeme moci dovážet a jakou formou, čili jsou to věci, které se dají postupně řešit. Co se týká té vody, tak tam ten problém vnímám v tom, že to, že se dostaneme do situace díky klimatickým změnám, které prostě probíhají nějakou formou, tak se dostaneme do situace, kdy ty vodní zdroje u nás budou slábnout. A Svaz vodního hospodářství, Sdružení oborů vodů do kanalizací a další vodohospodářská uskupení sledujeme tu cestu a myslím si, že to je to, co by nemělo nyní zapadnout právě v tomto období, které opravdu bude těžké téměř pro každého našeho spoluobčana, nejenom u nás v republice, aby se na toto nezapomnělo, protože z hlediska těch výhledových středního klimatického scénáře už v období roku 2040-2050 pocítíme určité dopady toho sucha a samozřejmě bylo by smutné, kdyby, když už o tom víme tak dlouho a podívejme se, kolik let zpětně o tom hovoříme, v podstatě od roku 2014 se tato problematika řeší relativně intenzivněji, tak by bylo smutné, kdyby se nám to nepodařilo udržet, protože pak se dostaneme do toho, že samozřejmě tu ropu, plyn vždycky někde koupíme a tu vodu nám nikdo neprodá.